odešli. Skvělý jsou to ti, s kterými jsme tam teďka byli to. Ano. To je modré auto, ne? Ale to je... Hodně víte, co tu mám ty vlaječky. Dívat do toho jako do okna. Chci se taky zatáčet. Tady volám tady. Asi jo. Radar. Nám zastírej. Kolik už to máš do rodiny? Nej. Ne, 5 minut. Co? Tak se drž
tady budeme poznávat krásu.